vlnu odvedenců 25 let, přičemž 650 000 ukrajinských bojeschopných mladíků je mimo Ukrajinu, protože odešli, ať už jsou v Evropské unii nebo kdekoliv jinde ve světě. To znamená, ta situace není jednoduchá a proto jsme volali po plánu B. Děkuji, prosím další dotaz. Když tady jsou otázky jenom k důchodové reformě, vy jste paní předsedkyně Schillerová řekla, myslím, nevím, jestli i pan Havlíček se vyjádřili, ale určitě i pan bývalý premiér, že byste nešli do koaliční vlády s SPD, což je vlastně v tuhle chvíli váš jediný spojenec tady ve sněmovně, vy jste společně v opozici, někdy hlasujete spolu v různých věcech, někdy se v něčem lišíte. Teď vlastně tím, co se stalo, vznikl poměrně velký příkop mezi koalicí a mezi opozicí ohledně toho názoru na tu důchodovou reformu. S kým budete chtít důchodovou reformu rušit, když budeme předpokládat, že se náhle zázračně nevynoří nějaké politické síly, které mají v tuhle chvíli buď nějaké mizivé preference, nebo ještě ani nevznikly. Jakým způsobem toho chcete dosáhnout?